Hele, ale, dobrý den, pane, vy tady evidentně špatně parkujete. Pane, za to takhle, že tady parkujete, tak to na 100% budeme muset dát nějakou pokutu, vidím to na těch 200 korun. A, ano, děkuju, no, nádhera, parádička, 200 korun a podejte si s tím autem dělej. Čus, jsem Švinika a dneska tady máme lidi takový jedno videjko, ve kterým se krásně stanu policajtem. Jak už možná víte, tak na mém druhém kanále jsem natáčel nedávno jednu takovou hru, ve který jsem se krásně stal policajtem a jelikož mi potřebuju i někde jinde, tak musím pracovat i tady, takže parádička, vítejte u novýho videjka. Dneska tady máme hru, která se jmenuje Police Officer a jde v podstatě o to, že teda fakt budu dneska policajtem, budem rozdávat pokuty, budem měřit prostě rychlost jízdy, no prostě bude to velmi zajímavý. Takže já doufám, že se vám toto videjko bude líbit, nezapomeň tam hodit like a nezapomeň tam i hodit ten odběr, jinak si pro tebe dojdu a dostaneš pokutu. Jo a zkontroluj si radši, jestli ten odběr ti tam jako náhodou třeba nezmizel, protože YouTube to hodně rád teďko maže. Taky si budu asi na ně muset trošičku posvítit. Nic, jdem se o to vrhnout. Na začátek tady máme to špatný parkování. Toho týpka jsem sice zkásnul o 200, ale stejně mu ještě napařím další pokutu, jak si můžete všimnout. Takže musíme tam teda zadat jeho poznávací značku, takže 3311, enter, ano, krásně jsme tam zadali jeho značku a jak si můžete všimnout, hezky jsme udělali nějaký ten lístek a týpeček prostě, jak to říct, dostane pokutu a my dostaneme penízky. Docela zajímavé, že tady dostanu jenom 100, ale předtím jsem já ho ještě zkásnul o 200. No, aspoň win-win situace. Takže jdem se mrknout teda na další věc. Co se to tady sakra děje? Evidentně někdo blbě totálně jako zaparkoval nebo vjel tady do tohohle potrubí, nechápu. A my musíme teda mu teda vzít právě tady tohle ten čudlík a dát teda auto takhle hezky teda na tahač. Dáme lift down, jasně. A musíme teda s tím autem odjet asi evidentně na nějaká buď na parkoviště, kde teda on si pro to auto přijede, nebo nevím, někam prostě odtáhnout. A zatím v pohodě, nicméně co se teďko sakra děje, evidentně tady máme nějakýho psa, který jaksi prostě je na ulici, nějak jako něco se mu stalo a musíme teda zastavit auta, vidíte sami, jo, když teda uděláme teda ten task, tak jo, tak se nestane vůbec nic, protože to bylo za reklamu. Pozor, level číslo 3, takže co tady máme, máme tady nějaký rychlý auto a evidentně teda musím teda nějak jako předjíždět tohoto auto, musím se teda k němu rychle dostat, dělej, hele, overtake, tak, pěkně. Hezky jsme teda to auto dostali a jo, dostali jsme za to další prachy, nádhera. Ty krása, teď mi dokonce tady nabízej, že bych mohl získat zadarmo normálně nový policejní auto. Jenže ono to je za reklamu. A jak když na to kliknu, nic se neděje. To je fakt úžasný. Takže, poučíku, já si to auto nevezmu, nevadí. Nicméně, ale co se děje dál, máme tady zase další odtahovku. Takže pojďme odtáhnout tohleto auto. Nádherně, prostě si to takhle tady přidáme, jasně lift up a down. A to auto se mi krásně teda zase znova dá takhle hezky na tu odtahovku, dáme to dolů. A já jsem spokojený, protože teďko zase jsme otáhli další auto. Hezky budou penízky. Pojďme do dalšího levelu. Co tady máme? Tady zase nějakou minihru, takže to zase začít nemůžu. A pozor, tentokrát jsme tady teda zastavili nějaký auto. Pozor, nějaká ženská, která je úplně totálně opilá. Takže i teďko můžeme samozřejmě dát nějaký test o tom, jako jestli je opravdu opilá nebo ne. A to konkrétně tak, že dáme one leg stand, jakože má buď stát na jedné noze. A nebo to, že by měla teda evidentně asi chodit po čáře, což většinou se taky tak dělá. Tak dáme walk 100, hezký, no vidíte, to je tady opila jak sviň. Takže je opila, no samozřejmě, gift ticket, dej hezky pokutu, šup, dej pokutu, protože ona je úplně mimo. Ježiš, má úplně mimo, kámo, to vůbec nechápala. Nicméně teda evidentně se nám odemknul nějaký super rodina, New Hypercop. Ježiš, má to fakt ne. Ale co teďko? Pozor, máme tady evidentně, že evidentně nějaká ženská je hledaná na motorce. Tak to teda musím nějak pořešit. Evidentně teďko můžu hlídat jakoby rychlost, jo, vidíte sami, v pohodě. To není on, ale to je ona! To je ona! Jdem po ní! Dělej, zastaví! Pěkně, nice. Zastavili jsme ji a docela se ne, že ne, ale docela se divím, že ona nám neujela někudy jinudy, přece neujela na motorce. Pokračujeme hezky dál a pozor, byli jsme hezky promoutnutí, získali jsme prostě, jak to říct, no vyšší hodnost, takže paráda, kámo, už nejsem jenom poručík nebo nějaká takováhle věc,
já už jsem dokonce šéf, nebo chief, ale můžu se tím aspoň vychloubat, takže podle mě parádička. Pozor, máme tady teďko možnost, že můžeme střílet po nějakých jakoby terčích, jo. Pozor, týpek, headshot, kámo, headshot, nice. A to je všechno, takže jsem trefil dva terče, to je všechno, kámo, takže... Dobře, to se docela divím, já jsem čekal, že to bude víc. Ale pozor, máme tady znova minihru, že máme teda se trefovat, což je docela zajímavý. Tady máme nějakou ženskou, tu nesmím trefit. Ano, mám tady dalšího týpka, ano, a ještě dalšího. Počkej, docela mě jako dostává, že tady máme jako v podstatě minihru, která je jedna ta sama hned jako hned na podruhý, jo. Možná jestli to nebylo právě střílení jako ve stylu, jakože aby jsme se teda vyhnuli právě střelbě po těch lidech, no ale já mám přesnou mušku, já bych to nikdy neudělal, co si budem. Tady pozor, máme tady nějakou další minihru, máme level 9 a musíme dát tady tu zbraň do pořádku, aby jsme teda si asi nejspíš vytvořili svoji vlastní zbraň, těžko říct. Nicméně, zbraň dáme dohromady takhle, takhle a voila, máme svoji vlastní zbraň. Vypadá to trošičku jako splácení na nerf AKčka a klasický AKčka. Takže nevím, jestli z toho náhodou nebudeme střílet takový ty, no, pěnový náboje. Pojďme ale pokračovat dál. Pozor, tentokrát máme zabít nějakýho asasina. Tentokrát tady máme evidentně nějakýho odstřelovače, či to, on chce udělat evidentně nějakou pakáž tady na tohohle nějakýho ministra, ty krása. Tak šup, bum, headshot, kámo. Vůbec nevěděl, prostě, já jsem poručík, vlastně, pardon, já už jsem šíf. Chief jsem. Pojďme teda pokračovat dál. Tentokrát jsme teda evidentně v helikoptéře, což je docela zajímavý. Evidentně musíme tady chytit nějaký auto, takže... Počkej, helikoptéro. Šup, musíš ho takhle identifikovat, jasně. Že to je teda on a nejspíš tím ho teda zastavíme. Okej, okay. To jsem třeba vůbec jako nečekal, že takhle se někdo dá zastavit. Ale why not, jo, docela zajímavý, aspoň mně přijde, že to je fajn minihra a mně se hrozně líbí v té hře, že tady nemáte žádný věci, které by se furt neustále opakovaly, jo, že tady v podstatě máte furt nový a nový věci, což je fakt skvělý. OK, save prezident, momentálně teda máme zachránit prezidenta, OK, pojď, zachraň ho, yes, teda jak si tam úplně kinkali ty postavičky, to bylo velmi zajímavý, ale hlavní je podle mě, že jsem ho zachránil, takže za mě je docela ideál. Ale ne, pozor, je tady teda minihra, která se v tuto chvíli teda momentálně teda jako opakuje, ale nevidím to jako nějak hrozně, přece jenom ta minihra, jakoby, jak vidíte sami, tak jako je to taková vylepšená verze, protože už mi začal i unikat, jo, začal takhle ze strany na stranu jezdit, takže prostě musím si dát na to pozor. Dobrý, já jsem spokojený a pojďme pokračovat dál. Pozor, já už jsem seržant. Teďko mi můžete lidi napsat do komentářů, že zdar Seržo. Pokud jste dokoukali sem, tak to napište do komentářů, jo? Prostě já už jsem seržant, prostě nazdar. Tak a máme tady vrdě další minihru, která je úplně totálně originál. Takže máme teda chytit prej nějaký zločince. Takže hele, pozor, týpek, hele, chytil jsem ho, OK, nice. To je nějaká babička, ne, tu musíme nechat, ne. A tady máme dalšího týpka, dělej, pojď sem, nice. Ještě někoho tady máme, ano, dalšího týpka, nazdár. Ty kráso, kdyby se takhle jednoduše dali chytat nějaký zločinci, tak je to úplně nejvíc na pohodu, bohužel. Právě ti to trošičku je jinačí, no. OK, máme tady teda minihru, ve který teda evidentně máme voskenovat nějakýho tohle týpka, jestli náhodou u sebe nemá nějaký zbraně, když půjde asi nejspíš do vězení, jo. Takže pojďme ho teda voskenovat. Co už jsem teda tak viděl, tak tady evidentně máme nějaký ten boxer, takže týpku, ty máš u sebe boxera, takže... Tak tě asi s ním zmlátíme, jednoduše. Pohodička, takže prostě měli jsme teda další minihru a pozor, tady my máme teď asi nejspíš usvědčit, nebo asi nejspíš zaznamenat nějakého týpka, kterýho jsme asi chytili. Možná při té honičce, jak jsme tam předtím chytali ty lidi, nebo já nevím. Nicméně, pojďme ho vyfotit, ano, paráda. Teďko se máš otočit takhle, takže vyfoť ho, díky. Teďko se prosím tě otoč ještě takhle na stranu, nebo to takhle stačí? Chápu to dobře? A věřím, asi jo. A dobře, vyfotil jsem našeho podezřelého úplně totálně úspěšně a můžeme jít dál. Oh, pozor, máme tady evidentně nějakou crime scene, jak to říct, no prostě v češtině máme tady teda nějaké to místo zločinu, takže máme tady nějaký důkazy, máme první důkaz a druhý důkaz, druhý důkaz je zbraň, první důkaz je evidentně nějaká tahleta olejová, nevím, skvrna nebo co to je, jo. A ještě zároveň musíme asi zjistit nějaký jako teda, máme tady otisky prstů, takže paráda, první otisk prstů, a počkej, já myslím, že ještě budeme dělat něco jiného, to je škoda, to by mě celkem bavilo. Ale, promotional test, pokud budeme chtít povýšení, tak musíme tady udělat nějaký menší testík, takže zločinec samozřejmě v klepetech,
auto, samozřejmě s volantem a samozřejmě kávička s donutama, to je jasný, že jo. Tak jestli za to nedostanu povýšení, tak běžte do hajzlu, jsem na to fakt celkem zvědavý, jestli dostanu nebo ne. Ha? Ne, samozřejmě zase jen auto zadarmo za reklamu, no, takže zase vůbec nic. Ale, máme si teďko dát dohromady samozřejmě ještě odstřelovačku, takže pojďme si ji dát nějak dohromady. Tady máme scope, tady máme náboje a tady máme teda takovouhle hlaveň. O, pěkně. To je jak AVPčko z CSka, ty kráso, vypadá velmi pěkně. Ale konečně jsme se teda dočkali právě nějakého toho povýšení. Lieutenant, což je teda v překladu poručík, a to jsem říkal už předtím, že poručík nejsem. Tak jsem to trošičku poplet, no. Ale nevadí, já jsem rád, že teda konečně máme zase nějaký další pokročení v našem příběhu, nebo prostě chápem se. Ale, máme tady teda evidentně teďko asi nejspíš dělat nějakého dispečera. Takže, máme teďko tady nějaký volání, že prej týpek evidentně narazil do sloupu a potřebuje pomoc. Takže ano, pomůžeme mu a uvidíme. Pozor, je tady evidentně nějaký fajtík, takže samozřejmě taky pomůžeme. A dobře, no, to tý ženský fakt pomáhat nebudu, když chtěla jít na dovolenou a nemůže. Co to je? Já chci taky svoji dovolenou, co to je jako? Pozor, máme tady evidentně nějakou věznici, ve který máme nějaký teda vězně. A liberate prisoner? Počkejte, že já ho mám jakoby nejspíš jakoby dát jako ven z vězení, chápu to dobře. Takže týpku, jakože asi už ti odzvonilo, už tady nemusíš být, takže běž. Běh si úplně na pohodu. Dobře, vypadá to v pohodě, nevím. Jejda, co se tady sakra děje? Fill the bus. Pozor, jáčko mám teda udělat to, abych teda narval kompletně ten autobus. Počkej, já to udělal špatně. Fill the bus with prisoners. OK, počkej, ale pomalu, jo, pomalu. Ne, to už je moc. Takže možná jich tam nesmím teda rvát tolik, jo. Takže šup. OK. V pohodě. Musím teda narvat úplně kompletně, co nejvíc to jde, ale nesmí to být úplně totálně přenarvaný. Takže ještě pojď. Ano, to zvládnem, 93, easy, kámo, hele, úplně na pohodu, jsou tam všichni, takže já jsem spokojený, vězni odjeli a je to easy. Já to vidím asi na to, že tady bychom to asi dneska skončili jsme na 23. levelu a nicméně my si můžeme dokonce i našeho policajta nebo nějak žbarák potom upgradeovat, vidíte sami, že vlastně za peníze si to můžete takhle upgradeovat a to jestli evidentně bude naše osobní nějaká detektivní místnost, nebo nevím. Ale vypadá to velmi dobře, nicméně zase něco za reklamu, takže na to teďko kašlu, ale vypadá to velmi dobře, takže pokud byste chtěli pokračování, hoďte tam samozřejmě ten like a já pro vás, jakožto lieutenant poručík, pro vás natočím další pokračování. Takže zatím mějte a zatím čus.